Zastavilo se mi srdce, protože samozřejmě show Jana Krause, to je velká meta a nikdy bych jako nečekal, že mě zrovna sem někdo pozve. Mám z toho strach, trošku vibrace v prstech a takový zvláštní pocit v žaludku. Tak uvidíme, jak to dopadne. No on si vybere určitě to nejhorší, na co se může zeptat. Doufám, že mě nebude zkoušet z Newtonových zákonů nebo z Archimedova zákonu, jestli to takhle dám na první dobrou. Na to bych teda nechtěl přistoupit, protože pamatuju na bájný rozhovor s jednou političkou, kterou dostal na biomasu a takhle bych skončit nechtěl. To bych si musel hodně dlouze porozmýšlet. Určitě bych ho chtěl na něco nachytat. Dával bych mu otázky, které by se týkaly přírody, protože také mě patří ze všeho nejvíc a snažil by se ukázat, co má vlastně rád, protože on má od těch lidí celkem odstup, tak by mě zajímalo naopak to, k čemu má blízko a co mu jemu osobně dělá dobře na duši. Helejte, já mám takovou sérii různých cviků, jak ze sebe se třást trému. Mezi to patří třeba to, že člověk musí cítit pevnou půdu pod nohama. Takže já už jsem teďka fixovaný a doufám, že mě tady z toho křesla teďka nikdo nezvedne, protože by mě okamžitě rozhodil. Já děkuju za pozvání a těším se.